True Lies je hra na SNES. Bude to zřejmě podle filmu. A je to hra na přání od hráče Petiu. Z roku 94, takže nová hra. Dokonce to má úvod i s logama animovanýma. To vypadá zatím propracovaně. Tak, tady bude určitě nějaká obtížnost zase, tam si dám, no nechám si normál, jako vždy. Jenom, aha, normál a hard, takže easy ne, dobře. Tak, muzika. Já se budu moct potápět. Můžu se potápět, potom změnit zbraně, střílet a něco zaměřit asi. Nebo zamknout. 4 tlačítka. To je blbý. Jak já na klávesnici budu dělat 4 tlačítka? Jsem na to zvědavý. Takže nejdřív se to musím naučit. Aha. Jo, tady on připlaval. Šváca. Tak jdem dál. Takže já jsem Harry, jo. Dostal jsem se komputer někde nahoře po schodech a stáhnout nějaký soubory mám. Jsou tam samý stráže, takže mám být skrytej. Není to na čas? Vypadá, že ne. Takže nejdřív se musím naučit ovládat. Tohle nic nedělá, tohle tlačítko, to je zajímavý. Ježišmarja, oni tady chodí, já myslím, že to zeď. Jo, tímhle se střílí. On nechcíp. Já myslím, že je po něm hned. Co je? Sakra, dávej bacha na plátce daní. Budou volby potom. Tak o tenhle je hodný, jo. A tyhle nejsou hodný. Aha. Jsou tady i hodný lidi. No ale počkej, já musím vyzkoušet ještě. Tohle je skok, tak to moc používat nebudu, to je až čtvrtá klávesa. Pak tady mám dvě tlačítka, které nic nedělají. Jedno bude měnit ty zbraně a druhý něco lokovat. Můžu ho zalokovat? Jo, počkat, jo, lokování takhle. Že já se namířím třeba dolů a pak můžu chodit kam chci, ale mířím furt dolů, to je dobrý. Já už mám jenom 3 náboje, to není dobrý. Hele. To nebyly náboje, jo. Aha, takže já můžu mít 3 zbraně maximálně. A tímhle si je měním. Dobře, 65 nábojů, to už je lepší. Já se tady loknu, když já už zase nevím čím. Ne, tímhle se mění, tímhle. Počkat, ten je taky hodnej, ježiši. Já tomu nemůžu uvěřit, další civilista. Šéfovi se to nebude líbit. Tak má mít napsané na čele, co to je? Něco pustil. A mít napsáno, že je to civilista. Tamhle jsou náboje. No. Já radši nebudu řešit lokování. Tyhle už jsou zlí. Já mám stáhnout ty. 3 kůlky vydrží. Mám stáhnout ty soubory někde. To je civilista. To je asi nějaká taktická hra, tohleto. Ježíš, on to schytá, jak to, že on jednu kulku je po něm. No, trefil si dalšího. Co to kecá? Jakože jsem se prozradil, že už nemám krytí, jo. A musím restartovat misi? No, takže 3 civilisty můžu zabít. Nebo nesmím. Třetího nesmím zabít. Doufám, že mi to nesebralo nějaký život. Já mám asi jenom jeden život, tak to je to lepší. Jasně, já vím, že po schodech, tamhle asi vpravo po schodech nahoru musím. Teď bych se prokopal a bylo by to. Počkat. Musím na to takticky, já neumím střílet. Ono mi to nestřílí, ježiš, ty moc tlačí, tak počkat, tímhle. No a jediný koho trefím je civilista. No, dobře, tak musím najít, nejdřív vědět, čím se střílí a pak už to půjde.
Číšníku, ty jako, ty šašku, pročka, ty jsi taky hodnej. To ještě zajede. Já jsem si tady nevzal náboje. A ještě potřebuji zjistit, když si to přehodím na tuhle zbraň. A teď si vemu náboje. Ne, tak to jsou náboje tady do toho, do té úziny. Blbý je, že já mám tu zbraň na jedné straně. No, v prostředku. A počkat teďka, docela vypadá, že jo? Dobrý. Kdyby měli aspoň jiný vohos, oni jsou taky v modrým. Co to je za divnou ženskou, nějaká svalnatá ženská. Když šla nahoru, vypadala svalnatě. Tak jsem měl asi loknout. Cože, mě vidí na takovou dálku. Náboje ještě nějaký mám. Ale lékárna, to by se hodilo. Že mám plno. Tohle jsou do brokovnice náboje. Ale nemám brokovnici, mám náboje dřív než brokovnici. Že bych ji někde minul. Ona se ženská. Všichni mají rádi modrou barvu. Ty jsi co? Jsi zlej nebo? Nevypadá, že má pistoli. No, vypadá divně teda. 112 nábojů. No, jsem přesně čekal. Můžu jít ještě kleníš? Aha, tady něco je. Našel si nějakou kartu, kterou můžu použít asi jako klíč. Ne. Nějakou kartu, no. Nějakou vůbčanku. Můžeš ji použít, aby si prošel zamknutýma dveřma. Takže je to jako klíč. Tady dole jsem se ještě pořádně neporozhlídnul. Tady taky ne, by tady něco ještě mohlo být. Aha, brokovnice. Aha, já jsem totiž myslel, že tady už je konec, že tady je zeď a ono se dá jít ještě takhle dolů. 30 nábojů. Uměte, teďka to tady rozsekám na hadry. To je samej hodnej člověk zrovna. Hoho. To je pořádný zameták. Asi ženská tady chrání lékárnu. Jsem si možná mohl nechat na horší časy, jestli se dá ještě vrátit. Co to je tohleto? Čau, ty parchante, já tě zametu. Taky velký dveře, můžu je odevřít? Můžu, já je můžu odevřít, s tím jsem nepočítal. Au. Zametu tě. Ježišmarja, tyhle ty rozprašováci. Co to je? Ne, já jdu tam. To byly první dveře, ty budou určitě slepý totiž a budete nějaký bonus jenom. Ten já potřebuji jenom zbraně, zrovna když tato se mi líbí. Jenže na ty rozprašováky. Ona, to je moc blbý. Protože tenhle chodí. Že bych se zamknul. Když střílím, tak nemůžu chodit zase. No. Tak byly tady náboje, ale docela mě tady zmasakrovali trošku. Někdo mi tady zavřel dveře. Čekat, já se zamknu takhle na šikmo. Tak. To je dobrý to zamykání. Takhle takticky je tady zabíjet. Oni s tím nemůžou nic dělat. Náboje. Může střílet přes ten... Může. Tak. No, se mi začíná líbit to lokování. Tady to vede někam dolů, tady bude bonus. No, tak vylez. Co je tenhle ten? Tamhle něco je. To chci. Nevím, že to vypadá, že bych měl jít tamhle jinudy.
Tady neotravuji, když tady chci teďka sbírat nějaký bonusy. Jak to, že nemůžu dolů pořádně? Doufám, že to nebude nějaká tajná chodba. Protože tu nenajdu. No, že bych to musel nějak prostřelit tady? Asi ne. Ale já to chci. Sakra. Tak jdu dál, no. Jsou zase dveře. Lékárna. Cípnul? Nechcíp. Teď jo. Takže lékárnu si vemu a to bude slepý. Ještě náboje. No, takže to byl zase jenom takový bonus. Ale musím jít sem. Že by tady byl zase bonus byl. Ale mě to kuchlo. Takže ty mě tady chceš obstřelovat. Povedlo se ti to trošku. A hele. Že by to bylo ono. To nebylo ono. Nevím, co mi to dalo. Já můžu mít ještě nějaký granáty a miny. Čekaj, když to pauznu. Hele, životy. Takže mě to ztratilo život předtím, jo. A hraju takovou dobu se ztrátou jednoho života zbytečně. To jsem to měl dát úplně znova. Ježišmarja. Kolik mám životnosti, dobrý. Ale někam jsem došel. Jsi tady, abys dělal práci. Nenech nás na holičkách. Musíš se připojit k modemem k počítači. Já jsem něco minul, jo, nikam jinam to nešlo. Jo, takže nějaký počítač jsem tam asi bral jenom jako... Jo, tady, že je to jako pozadí. Aha. Dobrá práce. Modem je připojený a stahujeme informace. Teď odsaď vypadni. Je, tam jdou na mě. Jo, to jsem ještě nevypad. Mně přijde, že tady byly nějaký tajný chodby, který jsem nevybral. Ježišmarja. Já mám nula. Já když střílím na místě a dávám do stran, tak on ještě jako zatáčí s těma střelama. To mě úplně rozhodilo. Já jsem čekal, že budu střílet tam, kam jsem zalokovaný. A on mi to otočilo střílení. Tím jsem nepočítal u ní. Když si vemu náboje. Už jsem myslel, že bude po mně. Ale zloduch. Ježiši, co tam lezeš, ty blbče? Jak to, že mi ho to nezabilo? Protože jsem nestřílel. Jsem mačkal lokování místo střílení. No. Ale lékárna, uf. Takže něco mi to přidalo, zase chvíli žiju. Hodnej. Zas tady leze v cestě. Tady se střílí uhni, ty tupče. Bude lepší tady prostě stát ve střelách. Nemám ji tam. Radši to tady vykuchám všechno. Co tenhle tady? Ale tohle vede jinam a tamhle to vede taky jinam. Nevím kudy teďka. Jsi hodnej? Jseš. To je nějaký velký. Asi to tady trochu vyčistím. Hele, náboje do brokády. Já ho trfit nemůžu o mě, jo. Klasický podvod. Co se tady civilista blbej? A myslím si, že se mělo jít ale tamtudy. Tohle bude asi, no já jdu nahoru, někam to nechci. Nebo chci. Tak to se. No takhle má vypadat civilista. Bát se na zemi. To je správný. Tak seš hodnej.
mačkat. Nestojí, stojí na něčem. Takže tady budou opravdu bonusy. A bych potřeboval spíš lékárnu, než náboje jsou taky dobrý, no. Čekat tohle kuchnu asi jakhle z roviny, to bude jednodušší. Mrtvej. Ježiš, ono to fakt někam vede. Jsem tam nechal ještě tu místnost. Já se tam musím vrátit. Ale nevypadá, že bude slepý. Já se tam jdu vrátit. Tam nemůžu nechat neprozkoumanou místnost. Hele, on už se nebojí. Přičte noviny dál. Jestli se tam potom vrátím, oni tam všichni budou objevený znova. Takhle. A sem. Tady jsem nebyl. Náboje. No. Dobře. Takže asi zpátky, tohle byla... Já jsem teda čekal, že uteču normálně tou cestou, kudy jsem utekl, ale já jdu zase někam nahoru, úplně divně. Civilista. Boj se, sakra. Já mám málo životnosti. A, životnost. Hurá. Jsem zase trošku naživu. Už asi ne. Něco tam bylo a chcíplo to. Já bych chtěl používat tu brokovnici, nebo... Jenže co pak se to tady dá u těch rozprašovačů? Ženská, jdi pryč. No zase schody dolů, jo. Tam je někdo zlej. Jsem nadspali ty civilisty na schvál, abych je omylem zabíjel. Hrozně. Trefil jsem ho tady, vidím. Viděl jsem, jak z něj vycákla krev z civilisty. Ale ustál to, no, tady ten schovává za ženskou. No, tak jsem někde. Jsem venku, abych mohl možná jít dolů. A ještě si to tady vybagruju. Tak, ještě to vybagruju na druhé straně. Tady asi nebude nic k bagrování, takže musím rovně dolů. Doufám, že tady nebude žádný boss. Dobrá práce. Aspoň mě vylečte. Ježíš, já jsem někde v lese. Získali jsme všechno info, co jsme stáhli. Ale teroristi jdou po mně. Dostaň se odsaď rychle, jak můžeš, jo. Nebo dostaň se dolů. Sakra, ono mi to nějak běží moc rychle. Mám je zabíjet, nebo co mám dělat? Asi jo. Jo, oni mi řekli, že mám jít rychle, no a když jdu rychle, tak mám už 3 čárky životnosti. A půjdu pomalu. A nebudu poslouchat. Když se loknu takhle, kdyby na mě někdo jel ze zhora. A když jdu do strany, tak ono to leze dolů. Zrovna. Tak já čekám, že vyjedou za mnou a on zrovna vyleze přede mnou. No, zbývá mi jeden život, no. Musím opatrně. Nepojede za mnou už nikdo? Lékárna, no teďka. Náboje. Jak by to chtěl asi vědět, kde kdo vyleze. Ježiš, vlastně nějaký kamikaze to do mě narval. To nevím, to jsem měl asi. Nebo mám opravdu běžet, nebo co mám dělat? Když poběžím, to jsem zkoušel na začátku. Já kotrmelec. Zaběhnul někam do lesíka. Co to je? Jdu sem. Lékárna.
tady rozkuchám. No, mám málo života, sakra, zase furt. No, tohle nevím, co je. Život mi to nedalo. Dalo? To je asi život? No, zabíjet to nebudu, to radši rychle poběžím dolů, to je mnohem bezpečnější. Tamhle byly nějaký náboje do brokovnice, nechci. Kdyby tam byl život nebo životnost, tak to jo. Životnost. Si vemu, rychle, padám pryč. Žádný střílení nebude. Tady mě mate, že jsou tady ty náboje, takže oni chtějí, abych... Co to je, vrtulník? Abych je zabíjel, ale já nechci. Co s tím vrtulníkem mám dělat? Ne, jdu pryč, nebudu to tady zabíjet. Určitě ten vrtulník zabít nepůjde, tamhle byla životnost. No, zbývám jeden život. No, když mi sem dávají náboje, mě to mate. Jsem se na ten film měl podívat nejdřív, jestli... No, asi ho nezastřelil ten vrtulník. No, jsem tady. Zvládnul to. Jdi do dodávky. Mám telefonát od Omegy. Potřebujeme zpátky do státu. Rychle. Potřebuji hlavně přežít. A hele, kód... CQLGFSZ. Já si to asi napíšu, kdyby se to náhodou neobjevilo. Kam si to napíšu? Zkusím si to napsat sem. Předpokládám, že to tam bude ale vyplněný, protože to vypadá propracovaně, tato hra. CQLGFSZ. Džihad. Aziz. Džihad a Aziz, nebo ne, počkat, to je džihadistický velitel, který se jmenuje Aziz, asi, a objevil se v nějakém supermarketu. To bude určitě správný překlad. No, nevím, jestli tohle vypadá jako supermarket, možná jo. Aziz je někde v supermarketu, to fakt tak bude, jo. Je na tobě, jak ho dostaneš dovnitř, jo? Jeho. Nebo jak já se tam dostanu. Ne, jeho dostanu dovnitř. No prostě jak ho dostanu. Já ho sejmu a bude klid. Nezabijí žádný civilisty, už zase. Oni mi sebrali všechno, tak na to jsem sbíral tu brokovnici. Teď jsem si chtěl tady užít. Zase mám pistolku a jenom tak málo nábojů. Ale on se nebojí, takže tady žádný terorista nebude poblíž. Teď to mám mít loklý. To je zase jiným tlačítkem. Onem potřebuju najít tu uzinu, ale už se bojí. Teď už zase nemá proč. To je nějaký humor. Rozprašovák. Jestli mi nehodláte dát nějakou zbraň, tak to bude... Bude zlý, počkat, nedá se jít třeba sem? Nedá. Aha, já mám víc nábojů. Mám zásobníků. Možná nekonečno. Možná, že je to jenom pomalá zbraň. No, se si schovávají. Ty člověk řekl, že to bude hra, kde musím přežít hlavně, ale já hlavně nesmím zabít ty civilisty. Chtělo by to nějakou paniku, aby zdrhli. No, tak já tady budu opravdu asi s pistolkou. Tak jsem všechno vychytal. Já, takže tyhle ty pistolky mám evidentně asi nekonečno. Akorát, že střílí takhle blbě a dlouho nabíjí. Sakra, ten to tam kropí. Já nemám žádný kropidlo. Já nemůžu ani přelíst, tady překáží. To je nějaký nový nepřítel.
No konečně, aspoň brokovnice. Tudy neprojdu. Projdu. Ale já to tady potřebuji vyčistit nejdřív. Ale dám Azíze. Nebo že bych to nečistil. Co kdybych to nečistil tentokrát? Čekat, to vím takhle šikmo. Tak. Co to je? Když on ještě vybouchne, když ho zabiju. Sakra, nezdrhej. Já mám poslední čárku. To mě tady zabije, tamhle ten, odkud střílí. Z kilometrový vzdálenosti, toho musím zabít, takže umřu. Uzina, no, to já bych potřeboval spíš. Asi. Počkej, kdybych používal ty kotrmelce, taky nebylo úplně, čím se to přehazuje? Nebylo úplně blbý. Bych možná přežil potom. Takže jakmile začnu používat čtvrtý tlačítko, tak to znamená, že už potom nebudu umět ani vystřelit. Stejně neprocpu. To prčic, lékárna tady zadarmo jen tak nebude nikde. Ty bych nevystřel. Tady je blbý, že on nemůže střílet a chodit zároveň. Aha, já mám ještě život. Ty parchante. Jestli tady teďka bude lékárna, samozřejmě 100% vlevo nahoře v rohu bude. No, máte štěstí, že jste ji tam nedali. No, náboje. Jsem si říkal, že to nějak nestřílí. On je stejně za plotem, sakra. Tak to jsem si moc nepomohl, že jsem šel tam těma schodama. On není blbej, on to, já myslel, že to bude házet furt do stejné vzdálenosti a on jak viděl, že jsem blíž, tak tak taky střílel blíž, no. Tak tohle bude horší. Tady už nejsou tak blbí. Já půjdu furt, no, no zase když půjdu nahoru, tak zase tady nepozbírám věci. Granátník zase. Ježiš, to je tenhle, co jsem tam ho nechal, no, to je přesně ono. Tady bude určitě někde lékárna, už jsem toho žádnou nesebral. Kolik mám nábojů? 4. Ještě na jednoho nepřítele vyjde. Granátník. Dětku, sakra, nemotej se tady. No to sejmul dětka. Ale že ho sejmul on, tak to nevadí. Jo, aha, on nevybouch. To je ještě vymakanější. On chtěl hodit ten granát, já jsem ho zabil, vypadl mu z ruky a pak to vybouchlo. Ježíš, člověk stej nemůže ani chvíli mudrovat. Hned to tady někdo otravuje na dálku. Au. Co se tady chychtá? Zrovna vždycky, když přestanu, tak on tam leze. Ale ne proto, že by čekal, až přestanu, ale protože to má nějak tak načasovaný. No, tak tenhle taky tenhle nevypadá dobře. Jeden nepřítel. Střílení je strašně nevohrabaný. On odpráskl nám sebe, ale život. To neodprásknu, tady se svezu. Já, to lítá moc daleko. Au. To, že jsem ho neodprásk. No to je dost. Teď jsem na něj střílel. Jsem koukal na ty granáty, jestli mě zabíjejí. A taky, že jo. Tak nevím, jestli zabíjeli jeho. Když se podíval dolů, sem určitě nikdo nechce, abych šel, když málem zabiju bábu. Proč já sem lezu? Tady určitě nic nebude. Tady bude smrt moje.
Ještě horší bude, když to bude správná cesta, protože tamhle je lékárna. Potřebuji nahoru se dostat. Ty se nebojíš, takže tady bude bezpečno, jak to? No, ale on tam něco odprásk. Tady to. On to tam zabíjí. To je dobře, ať tam pozabíjí ty. Chtěl jsem říct vetřelce, ale civilisty jsem myslel. Tak tady byla lékárna někde. Nutně ji potřebuju. Tak, aspoň něco. Nula životů, že jo? No jo. Takže teď to vem, kdybych měl granát, nemám. Tak bych mu ho hodil na hlavu. Nejsou tohle dveře? Nejsou. A to je ten chytrý parchant. Ježíš, jenom náboje. Ale jo, tak já tady mám zbraň. Nebo nemám, jsem neměl náboje doteď. Že tady střílím furt tou pistolkou. Brokovnice je nakrátko. Sakra, teď ale už vůbec nevím, kam mám jít. Kudy jsem přišel, asi těma schodama. Já bych řekl, že mám jít spíš takhle doprava někam. Jdu pryč. Tady nebudu. Ty civilisty? Ježišmarja, to je blbec. Potřebuji, aby oni je všechny vyzabíjeli, abych tam potom mohl jít. To by bylo dobrý, jo? Nahoře je granátník. Jo, slyšel jsem řev, takže umřel. Jak to, že mě zabijí občas? Jak ho mám asi zabít? Že to bylo zlý, to mě bolelo. Teď jsem slyšel někde granáty, nebo viděl. Nerad bych si je vyzkoušel na hlavě. No to jsou takový dálky, jo. Zabij bábu. Bábu zabij, dělej. Hoď sem ten granát. Ale tady je bába, proboha. No, tak je to dobrý. Vidíš, že my se nakonec dohodneme. Tam zase vede dolů, jo. Tady je ten chychtací. Ale to sem jinde. To je jiný chychtací, úplně stejný. Ježiš, ten blbec, on se tam chechtá na místě, zrovna kde potřebuju střílet. No, tak teďka už nesmím nikoho zabít. Lékárna. Bych potřeboval koukat trošku dopředu víc. A teď už vůbec nevím, kam jdu. Kde je ten Aziz, sakra? Náboje do brokády. Tady pořádně ani nevyužiju tu brokovnici. Všichni jsou daleko. Musíme zabíjet na dálku. Tohle byl asi ten jediný, koho bych zabil tou brokovnicí. To se taky nějak moc blížil. Ale lékárna, ku podivu, ani nepotřebuju. To se hned změní, ale asi teda teďka brát nebudu. Je konečně spravedlivá hra. On tam hodí granát a zabije to i nepřítele. No proč jsi mě došli náboje? Ne, to nechci. Já si chci jenom změnit flusátko. Dobře, vemu si brokovnici, abych byl zlejší. Co to děláš? On střílí, ještě hází granáty. No, ještě mám dost životnosti. Ale nevím, jestli tu brokovnici úplně chci. Jsem mu radši flusátko. Zas mu to vypadlo z ruky. Ježíš, on je tady zrovna konec, když tady mám lékárnu. Na záchod jdu, jo. To asi nebude konec. No, ale vypadá to tak, já si to teda radši vemu. No jo. Jo, opravdu, že jo. Tak. Ježišmarja, co děláte? Já nemůžu dolů, já jsem chtěl utíct. Ježišmarja. Dejte mi tu brokovnici. No tak tohle nešlo, teda. Za prvý jsem tam hodinu měnil zbraň. A za druhý,
To nešlo. Atomový výbuch. To je hezká smrt, jak v Predátorovi. Neslo, ale teď budu muset procházet tohleto celý znova. Mě tam nejvíc zabilo to, když já to opravdu musím psát, že já jsem chtěl jít zpátky utíct a ono, tam bylo nic, ale nešlo tím nicem projít. Kam jsem si to napsal? CQLG. CQLG. FSZ. FSZ. A navíc to celý hraju ještě v minus jeden život, kdybych ho měl tam na začátku, jak jsem ho zbytečně ztratil, tak bych ještě žil. No a celý tohle to znova. Počkat, já bych měl asi používat tady ty kotrmelce. A ono to vypadá, že hodím kotrmelec a ono se to posouvá úplně stejně rychle. To k čemu to je? Možná, že během toho mě netrefí, co se kotrmelím. Jo, tamhle ten, počkat, tenhle, co se bojí, to musím vyzkoušet, až ho najdu, když se nebude bát. Když vedle něj jenom vystřelím já, jestli se taky začne bát mě. Nemá smysl utíkat, prostě ho vykuchat. No, tenhle ten stihne střílet i mezi tím, co já pořád pálím, co nejrychlejší to jde. Pomyslím, že rychleji střílet nemůžu. No, takže zase všichni motají. Ale já jsem ostrostřelec, stejně jsem ho trefil. Tak pojď. Sakra. Potřebuji nabít. Ne, nepotřebuji 9 nábojů ještě. Se mi zdálo, že mám nějakou lehkou zbraň. Už mám vybitý náboje. Ale lékárna. Tak. Teďka je to pohodička. Svezu se, nebudu chodit, to unavuje. Hele, ty, ježiši, oni mi ho vyděsili. Tak tohle nebylo úspěšný teda, zrovna. Brokáda. Podívám se nahoru, tady nic. Ta uzina byla někde vlevo dole. To ne, tam jsem neměl. Oba granáty, pěkně. Mám nula. Se mi líbí, jak to vždycky upustí a odpráskne se. On mi ho zase vyděsil, sakra, to je strašný s těma teroristama. Hodil skoro sám na sebe. Jau? No jedna rána je po mně. Už nemůžu nijak přežít tohleto. No, taky že ne. Poslední život, no. Ale ta cestou ještě seberu snad. Ještě posmrtný výbuch. Musí pořád tahat z kapsy ty granáty. Co odprásk sám? Chechták? To jenom mi to teď už nepůjde jako předtím. Hodinu nabíjí, pane bože, já potřebuji tu úzinu. Tak ten dostal hezky naklepáno, takhle by to mělo vypadat. Tři náboje. Zabij babku a dětka. Dědek zabit, ještě bábu. Tak, a vidíte, že to jde, když se spolupracuje. Padnul mu a život. Tak, ještě tu Uzi, takže já potřebuji zase nahoru. Ježiš, to je tohle, tady to znám. Tak tomu se nedá utíct tomu granátu, to bych musel dopředu k němu leda. Cože, nula? Jo. Tak to je správný, tak to má být. Bába! Já jsem se chtěl loknout, já jsem se loknul omylem z pouští.
Já jsem měl mít brokovnici. Dobře, vemu si brokovnici. Chtěli jste to? Poslední život, ten budu hrát s brokovnicí. Už se mám sejmul tohohle toho bojiče. Už se mám sejmul tady toho kufřiče. Furt nemám uzinu. Ty teď budeš machrovat. Tady někdo bude, já to vím. Se schovává za kytku a neví, že mu to nepomůže. A zrovna mám skoro plno, sakra, ještě si to nebudu brát. Ještě to vede někam doleva, jak se tam podívám. Dobře. Vyzkoušíme, vystřelím. Bojí se i mě. Je to lama. Ty parchante, vylez. Vylez ještě jednou. Jo, ty nevylezeš. Tak půjdu já. Jsem se trošku netrefil. Tak, máš to. Zase tyhle náboje. Já jsem to někde minul úplně toho uziňáka. No tak teď si jdu pro tu lékárnu teda. Tamhle jsou taky náboje. Co to? Někdo tady zkouší granáty. Ty jo. Ty máš granáty. Nevypadá to. No nevím, co to mělo znamenat. Ještě, že mu nevypad z kapsy, už jsem se bál. Hele, život. Haha, ten jsem si minule nevzal. Já sakra, tohle nemám rád. Ale brokovnicí ho jde sejmout rychle. Tak tohle mě taky sejme rychle. Sejměte ho. Dobře, poslouchaj. Ještě toho nahoře by to taky šlo. Nevím, jestli toho granátníka mám zabíjet. Zapte bábu. Říkám, bábu, neumíš mířit. Ježiš, kdo ho s tím granátem učil? Tak, dobrý. No. Nahoru asi nepůjdu a mohla by tam být životnost. Tam asi nebude, ale stejně tam půjdu. No. Nevypadá to, že by úplně na něčem seděl. Škoda. No, takhle to nepřežiju. Jo, tady ten druhý chechták. Ten mě zradil minule. Já to vemu tady doleva. Jau, to nebyl lepší nápad moc. Že bych ho zabil na dálku? Ne. On je blbej. On si myslí, že je chytrý, ale on je blbej. Tak, má to. Co bude tady? Šéfik? Ne, tady je šéfik, to je číšník. Jajajajajaj. Tak, granát sem. Tak, já tě zabiju, ty parchante, ty tady budeš tak dlouho machrovat. Až mě zabije jeho granát z kapsy, no. Tak to jsem sem chodit nemusel teda, když tady nic není. Ani to musím si zahrát tisíckrát a potom zjistím, kam mám jít a kam ne, no. Je, lékárna. Já jí chci. No, rychle a rychle pryč. Tady ten chechták nebezpečný. Na to se musím psychicky připravit. Ježišmarja. Mi ujela ruka trošku. Na spoušti, to se stává. Neschytal z toho, ale dobrý. Já jsem ty nevzal tu uzinu, sakra. Alespoň s tímhle zametu. Je tam vůbec ještě někdo za tím chechtákem? Nebo už tam dávno není? On tam přijde teprve. Teď jsem ho tam nalákal. Parchant přijde ke mně a naklopí to do mě. Prčic bábo, sakra, vypadni. Tam se trefil víc do zdi než do něj. Když mi jde.
Ale náboje se mi zrovna hodí. Ale potřeboval bych tu životnost. Už tady dlouho nebyla. Že bych si ji mohl objednat. Jsem v nějakým obchoďáku, tam bývají lékárny. Tohle nemám rád. Lékárna. Jsem naživu. To je tenhle blbej, co si myslí, že je chytrý. Ne, on mi pomohl, chámo, granátem. Ještě tady toho fialovýho odpráskný. Dělej. Čekám na ten granát, proboha. Ještě. Až tam bude, víš. Ten blbec tam nejde. Já ho musím nalákat. Já jsem mu nalákal nějak moc a blbě. Tak to už by stačilo. Jsem čekal, že mu to spadne z kapsy, tak jsem radši uhejbal už dopředu. Ajej, tady budou ty záchody. Takže už nebudu utíkat dolů, jenom se louknu na nějakou stranu rychle. No počkej, on to ještě není. Ale tady budu šetřit. Ne, to jsem nechtěl. To bylo mil. Tak. Se louknu takhle tady na tu stranu. Budete padat jak mouchy. Prčic, co to tady blbneš? Nemám náhodou někam jít, doufám, že tady mám jenom víza. Vyzabíjete, já se toho nedozvím, tam je nekonečno nepřátel ze záchodů. Ještě mám život, já zkusím jít pryč. Ne, tak to nejde. Opravdu je mám vyzabíjet. Tak cípněte, sakra. Nemám zničit ty záchody třeba? Budu střílet číkmo, totiž tady můžu udělat díry. Jestli nemám zničit ty dveře. Aha, si mám. To mi nikdo neřekl taky. No tak já mám zničit dveře. Ježíš, to by mě nenapadlo. Jsem si říkal, že je to promakaný minule, že jsem do nich omylem střelil a oni se poničili trošku. No takže na potřetí. Takže teďka už budu vědět. Takže to bylo cokvo logo fosu z. Cokvo logo fosu z. A Zíze jsem nenašel na záchodech ani. Uzinu možná ani nechci tentokrát. No, jako ona se hodí, když člověk postupuje takticky. Bude někdo dole. Dědku. On to schytal. Ale ještě žije dědek. Se tady vykračuje s kůlkou v břiše. Ještě si fotí. Čau. Takže to je docela dálka, sakra. No. Tři náboje. Nabiju radši. Ne, rozprašováka nemám rád. To musím udělat nejdřív, to prčíc. No tak, kdybych tam naběh rovnou a zabil ho hned, tak byl klid. Tak, lékárna. Mám plno, takže je to všechno úplně v klidu. Veselé si nabiju. A jsem ho sejmul. Brokovnice. Tak,
Takže přezbrojím se na brokovnici. On si mě vyfotil. No, že bych šel rovnou nahoru? Ne, nepůjdu nahoru. Projdu to tady, protože tady bude úzina určitě. Tak to jsou masakry. Já jsem prostě měl jít nahoru. Jich tak. Jsi to načasoval hezky, až tam vleze. Ale teď bych potřeboval načasovat lékárnu. Tady budou granáty a... A jenom jeden. A tudy chodím furt? Že bych se tam... Já se tam asi vrátím. Já se tam vrátím, ještě to prozkoumám a umřu. Protože bych to měl moc jednoduchý a moc rychle bych se dostal na konec. Takže si to tady ještě projdu. Hele, lékárna. Já jsem si ji nevzal. Já tady ještě zhebnu. Ten koš nesmrtelný. To prčic. No, mám to. No, ale nemám stejně plno. Takže opravdu tady musím prolízat nahoru. Ježiš. Tam nevím, jestli úplně musím. Nemusím, ale můžu. Takže nahoru se jako výhoda jít. A ještě půjdu rovnou tudy. Tři náboje, to není moc. Za chvíli tam budu klapat na prázdno. Nula. To je teda jeden. Nula jsem říkal, teď mám pravdu. Nula nábojů. Životnosti taky nemám moc. Z nich aspoň vypadly nějaký náboje občas nebo něco. To hodil do vody, jo. Tam se ten granát jako uhasí nebo co, že už to nebouchne. Se to stejně bojím. Tu bábu potřebuji zabít, jo. Zabij bábu. Pane bože, on je neschopný zabít i bábu. Ne, on prostě nezabije. Proč to tady vůbec, proč tady jsem tady, proč jsem tady? Když sem půjdu... Co tady je vůbec? Tady je úzina. Aha, tak teď už to všechno znám. A teď tudy jsem tam vlez? Ne, tudy jsem přišel. Nebo nepřišel? Aha, už. Ne, nepřišel. Já zase mám nějakou blbou zbraň, tady vůbec nestřílim. No tak teď už všechno vím, dobře. Všechny životy váhají. No, akorát jenom nevím počkat, ještě se podívám, kudy jsem přišel, abych pro příště věděl, protože tohle to je. Nepřišel jsem tudy náhodou? Ne. Prostě vpravo na konci je úzina, tudy jsem přišel. A šel jsem doleva. Tady bych měl jít hned nahoru pro úzinu. No. Tady bych měl jít. Tady bych neměl jít. Tady bych to měl vyžrat nahoře náboje. Tady byla někde lékárna. Tady. A kdybych tam vůbec nešel, tak nemám úzinu, ale mám náboje do brokovnice a mám život. No a příště už budu vědět. Ježiš, to je tohleto. Ne, tady musím tím protisměrem. Možná. Jo. Jsem úplně nečekal, že to někam vede. Jsem se spolehl na to.
na to, že to nikam nepovede. Ono to někam vede, ale nic tam není. Jo. Tak to jsem tam vůbec nemusel. Se zastavím zrovna před nepřítelem. Be. Jak to, že jeho to nezabíjí? Už se tady zase vraždějí. No to byl jenom civilista. Tam dole byla lékárna, jestli to přežiju, tak si ji vemu. Dědek, tady bude ještě nepřítel, to je jasný. Tak, ještě jsem koukal, jestli náhodou nevytáhl z kapsy granát. To by nebylo milý překvapení. Mám to tady zase prozkoumávat. Uf. Život. Myslím, že to byl. Nějak nestihl si všimnout. Tady jsem minule měl brokovnici, s tou mi to šlo hezky. Au, teď jsem dostal granát na hlavu. A tady když já mířím na granátníka, tak mě tady zabíjí nějaký tenhle ten šikmoň dole. No tak už, tak já to zase nepřežiju. Mám sice život, ale protože zhebnu. Jak to, že tamhle dole jsou lidi? Já tam teď sjedu, a je to nějaký bludiště pro mě tohleto. Tady je ten chechták. Jau. Hele. Já věděl, že tady někde bude. Nepůjdu tam doleva. Tam myslím nahoře byly ty dva granátníci, který mě zabili. A nic tam nebylo. Střílí po bábě a ona nic. A nebo náboje, když jsem byl tak hezky namířený. Schovával úplně trapně, k ničemu mu to nebylo. Brokovnici, nevím, jestli si mám brát. Zatím si nechám tady to flusátko. Ale dávají mi sem samý náboje. To jsou asi, se mám připravovat na toho bosse na konci. 6 nábojů, to by na něco mohlo vydržet. Lékárna. A jsem tady, ne? Bo tady nejsem ještě, nejsem. To bych chtěl moc. Nevím, jestli ho to trefilo. Asi ne. No ale je to tady ten konec. Takže brokáda. No a teďka jak já to mám snímat? Kdybych to dělal takhle šikmo, tak to trefím dveře i je. A když to budu trefovat takhle nahoru, tak oni pak... No musím nějak akčně, ale oni tam budou až potom vlastně. Takže ještě si vemu fusko. To zkusím teda mít zamknutý takhle nahoru. Zezadu mi jde nějaký červený s brokádou. Cíplo to? To je Aziz. Ne, zaručeně a zjíst tohleto. Ty parchante. Au. Mám jeden život. Tak cípneš konečně, tak. Žádný běhání tam, sem tam, ale prostě stoupnout si mu před ksicht a odprásknout ho. Dobrá práce. Nic jako zničení veřejných záchodků ve jménu demokracie. Nerad to říkám, ale Aziz utek, cože, během toho, co jsem tady bojoval. Já myslel, že to byl on. Má telefon z nějakého týmu.
Říkají, že míří do parku. Tak mám další heslo. TSNJM. Tady rozbije propiska z toho. TSN. Znova se mi rozbije. Já ji zahodím. JM. KVC. Jízda na koni. Jízda na motorce. Aziz se snaží utíct. Aziz je někde v tomhle parku. Šance, že zdrhne, je šance, že uteče s severním východem. Je tady možnost, že má zálohy. Tak bacha. Zase mi všechno zebrali. Všechno brokovnici. Tak nejdřív narazím na zálohy, to je mi jasný. Já jsem si otočil lokování omylem. Já vidím tři dlaždice před sebe, to je strašně málo. Radši nabiju. Zase ten rozprašovák, který je kilometr pryč někde. No to, jak tohle mám zabíjet? Flusátkem nějak, jako aby mě nezabil. Teď už mám polovinu životnosti pryč. Životnost. Jo. Že já vždycky stojím přesně v tom místě, kde on mě chce zabít. No, tam už nedožiju. Hele. Uzina. Aspoň něco. Doprčic, já jsem chtěl jít s tím loknutým a střílet. Tohle mě hrozně mate. Já bych potřeboval být loknutý a střílet a během toho chodit. To by bylo úplně nejlepší. Že to nejde, akorát díky tomu, když to omylem chci zkusit, tak vystřílím hromadu nábojů a ještě kvůli tomu umřu. Lékárna, honem. Jo, dobrý, žiju. Kolik mám životů? Jeden, já myslel, že nula. Tak je to dobrý. A je zase tenhle ten nabušenec. Já ho trfil. To ho tady dodělám. Tak. Ne, záhonek. Ježíš, další. Zrovna, když tady obdivuju záhonky. Já jsem do toho chtěl hantat. To nejde rošlapat ani záhonek. Jsem si myslel, jak je to promakaná hra. Blbec se schovává. Ale za tím stromem je pixel. To bude život. Ne, to byly nějaký náboje jenom. Škoda. Hezky schovaný pixel. To mohl být život klidně. Něco je? A nejsou tady civilisti, jsem si nevšiml, to je dobře. No tak. Hele, klíč, nějaká novinka. Minule to teda byla karta. Ježiš, granáty. Trošku nebezpečné. Teď jsem úmyslně zatočil tou zbraní a vyplatilo se. Ježíš, civilista, bezdomovec. Zrovna jsem to tady opěvoval, že tady nejsou. Prčic. Se zvednul. Slyšel tady rámus. Jsi terorista nebo nějaký běžec?
Hrozný. Co on tady vyváděl? Ježíš, já nemám klid ani na bezdomovce. Co tady zase otravuje? V záhonku. Já jsem tady chtěl u něj vystřelit. On se jen tak díval, co se děje a spí dál. Je asi ten červený, ale on je za plotem a může střílet na mě. Takže já na něj taky. Hehehe, blbej. Co to tady střílí nahoře? Tebe taky zabiju. Já jsem měl špatně natočenou zbraň. Potřeboval bych lékárnu. Začíná to být kritický. A došly mi náboje. Ještě jsem blbě natočený. No, cípnul, ještě to vyplejt vám tady. Zbytečný. Tady nic není. Ne, tenhle, ne, toho nemám rád. Ještě když ho netrefím, toho nemám ještě víc rád. A tohle je dobrý, když on mě netrefuje a já jeho, jo. To se mi líbí. A hele, teďka jdu pro klíč. Jsem zapomněl, že tady někdo hlídá. Já jsem celou dobu chtěl střílet nahoru, ono to střílelo zase někam do zdi. No, výborně, Harry. Našel si klíč od brány. Já potřebuji najít Azize, ne? Nebudu mu ještě odmykat bránu, nebo on se tam jako dostane bez odemknutí, nebo co? Vezmeme si Uzinu. Dobře, tak chtěl jsi to takticky, tak to máš. Dvacet nábojů, to není moc. Tady něco je za stromem, já jsem ho viděl. A ten tady zase něco vymýšlí. Že bych ho se mohl zabít nějak, aby on mě nemohl? Ne, to bych toho chtěl moc. Prčic. A ještě to zatáčení tou zbraní je tak blbý, že já mířím jedním směrem a tam můžu jenom takhle a úplně dokola nemůžu mířit. Takže když on mě obejde, tak já musím zase pustit všechno a otočit se teprve. Červený rozprašovák, jo. Co to je za novoty? Stromař. Někde z červený, že jo, to je jasný. Došly mi náboje, aha, tohle bylo místo toho nepřítele. Nabiju. To nečekal, takový mega útok. To jsem nečekal zase já, že tady hned někdo bude. Zase červený rozprašovák. A konem. Hele, granáty. Bude sranda, jestli dřív neumřu. To asi umřu, když mám 0 životů. Tohle bych mohl zabít tady přes plot. Lok. Sakra, musí být zrovna přesně tam, kde jsem já. Jednoho stromaře tady budu zabít týden. A on mě ještě. On mě taky. A je, je. Jak to, že teďka můžu střílet za běhu? Počkat, co se to tady děje? S tímhle můžu střílet? Za běhu? A nic jiného nemám, abych to vyzkoušel. No s ní jinýma věcma to nejde. To je asi výhoda toho flusátka. To jsem se dozvěděl novou věc v půlce hry. Nějaká socha. Já jsem to možná používal i předtím, ani jsem o tom nevěděl. To střílení za běhu. Tady má být bonus, když je tady taková slepá chodba. Co to je? To vypadá jako konec. Ale život. Život. A tady jsou ty brány. A co tato? Ta je zamknutá. Já jsem možná odemknul blbou. Doufám, že ne. Že vedou do stejné věci. Oni vedou jinám. No nezabiju. Hodinu nabíjet před ním a on na mě čumí a čeká. Hodnej.
Brokáda. Ale ten má nějakou velkou zbraň. Já na něj asi použiju granát, takže mě to asi zabije. Asi to bude sebevražda. Takže. Dobře. Vyšlo to. Ale tohle je bezpečnější, tahle flusačka. Ale další granáty. Sem to asi nepůjde. No, ono to opravdu je mám asi zabíjet tím granátem. Oni to tak asi mysleli. Vypadá nějak moc zle, totiž. Zkusím ho dělat šikmou. Tady něco otravovalo. No a teď, když si vemu uzinu, no tak s tou prostě střílet nejde. Teda chodit, střílet s ní jde. A teď s tím zase nejde zatáčet, což je ale dobře. Nejde zatáčet, když střílím na místě, když držím. Počkat, tam bych měl sít, takže půjdu sem, tam mě to zabije a tam něco bude, tam nějaký bonus. Utek jsem před kulkama. Já to viděl, životnost. Hele, další klíč. A možná ten klíč byl opravdu jenom od těch, od této brány. Ta druhá byla ten druhý. Střílel si do zdi, tupče. Ježiši, to je červený. Si vemu radši uzinu. Počkat, já jsem ho mohl zabít takhle úplně, protože on je blbej. Nebo tam nevystrčí ten nos. Granát se mi na něj plejtvat nechce. Tak. Máme klíč. Teď bych se mohl vrátit a jít do těch druhých dveří. Možná. Ale já se asi vracet asi nebudu, a to projdu přece dál, protože to tady nenechám všechno. Jdu dobře. Jo, jdu. Tady byl ten nepřítel. Vlastně, střílejte mi do nohy. Já nemám náboje, to není dobrý. Granáty taky není dobrý. Stromář. Tak už jsem zase ve svém živlu. Ale malá, co? Si tady v klidu nabíjím, někdo mě tady vraždí. Brokáda, jenže nemám brokádu. Máme zase granáty. Jde to jenom jedním směrem. Aspoň pak nemusím přemýšlet, kam mám jít. Ježiši. Jsem někde minul tu brokovnici asi. Tenhle má, ale je červený, ale má malou pistolku, takže ten je v pohodě. Tam ten s tou bazukou nebo co, ten by byl asi horší. Proto jsem ho zabíjel granátem. Potom to mě tady ustřílí. Úplně normálně. Všude někdo, to je strašný. Asi jsem se měl vrátit k těm dveřím. A tady bylo možná jiný. Možná to od nich ani nebyl ten klíč. Když to vede tak daleko, přece by to jinak nevedlo někam, kam vůbec nemusím. Co to tady? Ale já ti tam asi šoupnu. Ty seš zlej, tenhle je zlej. Tomu tam šoupnu granát. Nebo obohom. Mám 5 granátů, tak se můžu rozšoupnout přímo. Co kdybyste šli jakhle k sobě, já to vzal při jednom, co? Co vy na to? Někdo to schytal, ale nikdo z těchto dvou. Já se bojím, abych si to nehodil na hlavu.
Čtejte-li zrovna tu blbou lavičku. Ja. No. Tak granáty jsou celkem zábava. No, záhonek. Doufám, že mě k tomu rovnou nepohřbějí teda. Co je zase tohle? Tenhle obyčejný. Dva granáty, to si radši nechám. On mě pak zabije, já to vím. No, mám ještě život. Musím být opatrnej. Ježíš, to je, on má rotačák. Pojď sem, ke kytkám hezky. No, no, tak. Já ti sem dám dáreček, jo, domluvíme se tak. Ježíši, kam jsem to hodil? To je takhle vymakaný, že to můžu hodit i takhle blbě. Pojď nahoru. Já jsem to hodil moc daleko, ale teď mi to došlo. Sakra, teď musím flusátkem proti rotačáku. To není dobrý. To asi nepřežiju. Ale on je tady blbej za rohem. On se tam nevrátil. Jau. Jau. No, poslední život. Možná by bylo lepší prostě na férovku. A neutíkat. No, zrovna lékárna, sakra. Teď já nevím, jestli si mám brát. Co tady řveš? Co to radši vemu teda, když mi to radí? Celou dobu neřval a teď řve? Nějaký divný, jestli tady neřve někdo jiný. Náhodou, au. Za rohem přemýšlet, to není dobrý. Tentokrát mu to nevyšlo. Teď mu to vyšlo. Do palice pěkně. No, vystrč tu kedlubnu, tak. Tam ten je uřvaný nějaký ten nahoře, toho musím sejmout. Sakra, jak se to tady větví? Když střílí do zdi, to se mi líbí. A nechá se zabít. Tohle už se mi nelíbí, když mi střílí do hlavy. A to zase někam vede, já jsem to tam ještě neprozkoumal. Je to tady nějaký hrozně moc rozvětvený a těžký. Vemu si uzinu. Loknu se. Budu to zkusit tady nahoru. Jsou tři. Tak. Hele, vrata. Ale tam jsou granáty, tam jsou náboje do něčeho, co nemám, takže tam asi nepolezu, ale taky bych tam mohl být život. Teď je otázka, jestli mám tam líst a zkoumat tam život. Ale životnost je tam. Tak jo, já tam jdu. Doufám, že neumřu. Prčic, ty parchanta jeden. No, pořád ještě to bude dobrý. Cípnul. Teď jdou náboje zase. Už mi došli. Takže flusko. Tak. Jo. Takže se to vyplatilo až na ty náboje do uziny. Ale to je v pohodě, těch bylo stejně málo. Já myslím, že se tady něco načte, a ne, že na mě půjde rotačák. Budu to tady kropit, doufám, že to někoho zabije. Já u mě! Ježišmarja, to je smršť. Říkal jsem tváří v tvář. No, a mám dvě čárky. Tenhle stromař mě snad nezabije, no. No a co teď? Mě tady nedají už lékárnu, když jsem jí měl teďka. To je nějaký rozprašovák. Mrtvej. Nabiju.
No, tady je zase ten červený úřvanec. No to jsou nějaký kungfisti. Aha, to nebyl ten červený, ale ten červený byl dole. Doufám, že teďka už šel nahoru a že už tam nebude. To jsou asi hodný, doufám. Jestli tam vyjede ten červený, tak mě dostane. Vyjel tam. Ale je blbej, je to dobrý. Mám zase uzinu, si asi vemu. Ten střílí do stromu, tak to je dobrý, a taky. Tak. Náboje ne, já potřebuji lékárnu. Granát, no, dobrý. To není dobrý, tohleto. To vůbec není dobrý. Au. A sakra. Tak tohle je těžší level teda. To nevím. Trochu se ho bojím. Kdybych aspoň viděl o kousek dál, víc do dálky. Jak to bylo? TSNJMKVC. Co? No a tohle byl ještě navíc velký level, takže já tady budu líst hodinu. Teďka zkusím schválně otevřít ty druhé dveře napravo, jestli to půjde. No, rovnou si nabiju znova. Ne, to nebylo dobrý. Tak. Já jsem věděl, že tam je. To je nejhorší, když vím, že tam je a stejně mě stejme. Sedm nábojů, to je ještě dobrý. To nemusím nabíjet. Rozprašovák, toho nemám rád. Nebo to není. A když střílím úplně na opačnou stranu, než kde on je, to asi není dobrý. Uzina. No, že bych si měl tu uzinu šetřit na něco? Na ty rotačáky. To bych měl asi. To tady zvládnu s pistolkou. Jo, tenhle je blbej. Je dobrý, když je tady takovýhle roh, to je taková odpočinková smrt. Jenomže, já nevím, jestli se tam má jít, nebo jestli tam je nějaký bonus. Se tam podívám. Je tam bonus. Dobrý. Jo, kytičky. Už jsem myslel, že neumřel. Stromař. Do hlavy pěkně. Ale tady je vlastně ty náboje. To je škoda, že to není život. Je tak hezky schovaný, že mě mrzí, že to není život. Stromař. Nabijeme. Tady něco bude, já to věděl. Granátník, tak ho tam nechám. Stejně mi to hodí na hlavu, tak ho tam nenechám za trest už. Tak, odpráskni se sám. Jo, bezdomovec. Jo, tenhle je hloupej. Skrz plot jde krásně zastřelit. No, tenhle je horší. To je stromář, ale
Bez stromu. Tam bude někde ten úsek, jak jsem to nemohl prolíst. Bez zranění. To bylo někde doleva, takovou úzkou uličkou. Tady to si vyberu. Aha, tak to jsem dělal pěkně blbě jako minulé. On nejde. Tak, mám klíč, takže za chvíli pravejma dveřma jdu. Tam bude něco úplně jiného. Devět nábojů, to je ještě dobrý. Ježiši, stromář. Jo. Taktika na červenýho. Do stromu nesmím. Tak mám 300 do úziny. To už bych mohl skoro využít. Ale nebudu plýtvat. Tak kde jsou ty dveře? Ty byly někde vpravo trošku. To je hrozně velká mapa tohleto. To ještě žije. No, konečně. Tak doplníme životnost. Granáty. Aha, já jsem myslel, že to můžu čítovat jenom já. Když střílení skrz plot není čítování, to je realita. Asi přesně jako minule si pamatuju, jak mě trefil tady do hlavy. No. Takže tady budou vrata brzo. Už jsou tady. Tyhle zabiju odsaď. No, toho jednoho aspoň teda. Tady jsem opravdu zvědavý, jestli ty vrata povedou někam jinam, nebo co se stane. Nebude tam náhodou granátník. Bude tam život. Jsem všechno kuchnul už. Tak. Zatím to moc bezpečně nevypadá. A vemu to nejdřív doprava. Asi to vemu nejdřív doleva, protože tady to vypadá, že je to nějak moc hustý. Takže to vemu nejdřív sem. To vypadá, že tady bude jenom bonus. Brokáda, no, tu jsem minule neměl. Nevím teda, jestli mi to tady moc vyjde k něčemu. Možná proti těm rotačákům by to taky bylo dobrý. Ne, nevyšlo mu toto krytí. Nebo vyšlo? Nevyšlo. Jsem dolů, jo. Co tady? Se nejdřív podívám nahoru. To tady je nějak moc rozvětvený. Tady hned zase bude nějaký granátník nebo něco. Není tam za stromem? To víš, že tam byl Parchant. No. Já mám granáty. On taky. To proč je, co jsem byl blbě loknutý? Hoď si ho pod nohy, tak. Už není? Je? Teď už není. Ale dolů už to nemohlo nikam vyjít. Počkej, já se ještě podívám. Tady to sice takhle, no, a nevede. To vypadalo jako, že se tam dá ještě vlíct, ale nedá. Ono mi to nestřílí, nenabíjí. Já bych si měl vzít už tu. A už si to vemu. Uzinu. To je opravdu úplně, Ježíši Maria,
úplně jiný level. Nechoď ke mně. On není blbej, do prčic. Co s ním teďka? Kruci. Kde je? Co je? On zmizel. On se bude tady. No, hurá. No já mám nula. Ne, to jsem nechtěl doprčit. No. Poslední granát. Takže já jsem si tady nabral 400 uziny a teďka s tím umřu, protože mám poslední čárku. Ještě se mi to tady otáčí, já jsem zvyklý na tu pistolku, jak jsem s tím furt chodil. To je dobrý, ten mě zabije. No, to říkám. Jak nemůžu chodit s tou, já jsem si měl nechat pistolku. Ježiši Kriste. Obyčejný idiot mě tady zabije. Já ne, dobře, chtěli jste to. Chtěl jsem být hodnej a zabijte je rychle, budu je zabijet pomalu pistolkou. Hodinu s tím hraju, naučím se s tím a pak si vemu něco lepšího a nejde to. Lekárna? Je to něco schovaného, je tam. Tak. Klíč. To mi chcete říct, že se mám vrátit teďka, jo? To jsem sem jako musel. Nebo to byl jenom bonus, že jsem šel sem do těch pravých a správně jsem měl jít do levých dveří opravdu? Určitě jo. Já jsem sem vůbec nemusel, kdybych šel tím levým vchodem. Teď jsem tady zbytečně... No to je ono, no. Jsem tady zbytečně ztratil život. No jistě. To mě tady bude zabíjet. Ne, jenom vystrčit. Tak. Na to dohraju s pistolkou celý. Ne, na tohle ne. Počkat, já mu to ukradnu pod nohama. Já, ne. Dobře, tak já ho odlákám trošku. Pojď sem nahoru. Teď já to proběhnu. Kdybych se tam nezasek na hodinu. To prčic. Co s ním? To je blbec. Tak. Máš to spočítaný. Yeah. Jenže já to mám taky spočítaný. Já mám polovinu životnosti a ještě jeden život. Tak ještě to jde. Ale stejně to. Co to mám? Mám pistolku, no, je to dobrý. Když vypadalo jako, že mám v ruce granát. Teď musím dávat opravdu bacha. Říkám, že musím dávat bacha. Bych to měl dodržovat. Musím opravdu zapnout maximální taktiku teďka. Zase tam jsem měl, jsem doleva. Ale tady vpravo možná bude životnost? Nebo smrt? Spíš smrt. Umřel. Životnost, hele, opravdu. A tamhle je klíč, takže jsem sem dokonce musel skutečně. Vystrčím zase jenom zbraň. Ten blbec sem nepůjde. Mohl bych na něj hodit granát, ale já si ho šetřím. Že bych ho zamet brokovnicí. Už zase zkouším nějaký novoty. Pistolkou jsem říkal. Jo, to je tenhle blbec, který střílí do zdi. Ale tamhle ten je splašený. Na to si tu brokovnici vemu.
Co to tady? No jasně, on tam vyleze zrovna, když nechci. To je operace, tohle, toto. Ne, jedině pistolku, jinak to nevidím. Takže máme další klíč. A tady bude určitě ten průchod. Kde mě to přizabilo úplně nejvíc. No samozřejmě, že jo. Jen si pojď, ty si tady umřeš. Na tohle si ale brokovnici vemu. Zamířím si šikmo. Sesmažím ho. Tak. Tady použiju můj poslední granát, už to mám vyměřený. Prčic. To mi moc nevyšlo, no. Mě tam bude otravovat teďka. No tak já jdu na schvál úplně jinudy, aby mě netrefil a on mě stejně sejme. Tohle je právě blbý, že on tam někde je, já ho nevidím a stejně ho musím zabíjet naslepo. Ježišmarja, ale tohle bylo poctivý schování za stromem teda. Granáty, vracím se a sejmu ho tady přes zeď. Ne, ten na mě zase něco bude zkoušet. Sakra, co s ním? Granát na něj plejtovat nechci. Ale já si budu muset. Já se ho zbytečně bojím. Jestli si na něj vemu brokovnici a dopadne to jako vždycky. Vemu si brokovnici a budu si věřit. No, dobrý. Tady granát. A přes zeď, hezky, kde seš? Pojď dolů, nebudu chodit až tam. Tak. Já to teda trošku si poodstoupím. Je tam hezky zaseklej na ráně. Dobrý. Pistolka, moje nejlepší zbraň. A jdu. Nejhorší, že tady na konci bude nějaký boss a ten mě stejně se smaží. Si zkrátka musím pamatovat, kde všichni jsou, protože jinak tady no, vždycky jim vlítnu prostě do rány. Až mám prostě málo, potřebuji lékárnu. Zase někdo vylítne přímo na mě. No, to říkám, ale tentokrát to nestih. Do hlavy. Tak. Takhle to má vypadat. Tady něco zkouší. Toho zabiju ručně. Toho, jo, to je tohle s tou lavičkou, no jo. Zameteno. Tak zase tady ty záhonky. A nic, jo. Bezpečný záhonky, hele. Lékárna. Jo, tam jsou ty kungfisti, ale počkat, tam dole byl červený u kungfistů, tady ten. No, to je ten nerotačák, tak ten ještě jde. Ale je dost splašený, to se mi moc nelíbí, ale pistolkou ho sejmu. No to seš ty, takhle ho sejmu krásně na dálku, když je čas a když to mám namířený a mám náboj a všechno vyjde. Zkusím to na šikmo, něco tam trefit. Všechno jsem tam trefil. Ne, toho posledního ne.
Já tenhle bude střílet do zdi, že jo, to známe. To je můj nejoblíbenější nepřítel. Tady jsou zase jenom ty bonusy, že jo, nebo životnost, něco tady bylo, že jsem sem chtěl jít. Lékárna, jsem sebral už před chvílí. To je nějak hodně. Tak já myslel, že už nebude střečík mohl a on naschválil. Nevadí. Tak tohle si mám plno. Tamhle nepůjdu tady k tomu druhému, protože brokovnice mi za to nestojí asi. Jsem tam měl jít nejdřív, že jo? No tak teďka už je to na nic. Už nepotřebuju. Tolik nábojů stejně nikdy nestihnu vystřílet. Tak, otevřu si vrata. No a teďka to... Teďka už zase nevím, co tady bylo všechno, ale... Ale bylo to zlý, byl tady rotačák do prčic. Nemůžu utíct, můžu. Pryč. Žádný vymýšlení, žádný lepší zbraně nechci. Nejlepší je fusko. No, zaseknout se za strom to taky není dobrý. Bych tam mohl hodit ten granát, ale tak když už jsem ho načel, možná bych ho tam měl hodit. Ne. Ukucháno. Ještě něco bylo. Stromář. Nějaký rychlej stromář tohleto. Ty parchante. Konečně zhebnul. Tady ten červený. To asi není on. To je rozprašovák. Kungfisti. A tady vyběhne ten červený, ale si radši nabiju. Jo, už běží. Dobrý. To nevadí, že se tady kolem něj vraždí všechno. Klidně si tady cvičej. Já věděl, že to půjde prostřelit. Náboje. Granáty tam necháme. Do prčic nenecháme. Životnost. Tak co se tady děje? On neumřel, já to vím. On jenom utek. Musím zabít něč v tohle nahoře. Dobrý by bylo, kdyby upustil granát. Tak. Pak svému lékárnu, abych náhodou neumřel. Ani mi to nedoplnilo doplná. Tady je. Nechceš taky upustit granát? Když jsem ho trefil, když ho měl zrovna v ruce, sakra. Ho mohl upustit. Mohl mi udělat tu radost. Nebudu si měnit zbraň. Ne? Žádný takový. To by byla moje smrt. Co to je za polobose tohleto? Sakra. A po něm. Úplně obyčejný nepřítel. Takhle tady vyvádí. Já ho netrefím, sakra, když kolem něj běžím. Ne, prostě nějaký neviditelný nebo co. Konečně. 7 granátů. Zase nějaký rozprašováč. A ono je jich tady víc. Granátníci a všechno. Tak dobře. Něco tam zařvalo. Někdo se odprásk. Že by ten červený. To je blbec. Ten největší se odprásk. Tak na tyhle už nebudu plejtvat. Ne, já se chtěl být loklej takhle. Tak. A ty se taky odpráskni.
No, odprásky mě, no. Tak to nebylo dobrý. Udělají takovou službu, že se sami odprásknou a já toho ani nevyužiju. Bezdomovec. Hluchý ještě ke všemu. Je to nějaký tajný. Tak sem jdu. Tak mi se připadá, že to bylo tajný na tu druhou stranu spíš. Ježiši! Tam radši nepůjdu k němu. Prčic. Já jsem chtěl jít tam, jak jsem nešel. Aha, jsem tudy přišel teď. Kudy jsem nechtěl jít. Vystrč hlavu. A ti upravím účest. Dělej. Tenhle je blbější než normálně. On nevystrčí hlavu. Ona překáží ten strom. Podívám se dolů. Jestli tady něco bude. Bude, tak já tam asi nepůjdu. A když už jsem toho tam vystřelil tolik, tak bych tam mohl jít. Jsem nebyl loknutej. No prčic, tak tohle asi bude moje smrt. Když couvám k tomu rotačákovi. Jau. Couvám do blbý ulice. Odprásk, tak dobrý. Tam to mě zachránilo. Ten bezdomovec jako nevadí, že mu tady bouchají granáty kolem hlavy. Ježiši Maria, ho zabiju ještě ručně. Tam překážel. Třeba by házal granáty jinám. Tak. Půjdu sem dolů, tady to bude víc nebezpečný. Krucinál. No, tak mi dojdu náboje. Tak mám životnosti ještě dost, ku podivu. Ani jsem nečekal tohleto. Chtěl bych si vzít silnější zbraň do prčic. Toho nemám rád. 7 granátů, no. Je tam ještě? Není. Musím zabít granátem, to se nedá. Takhle. Tam takhle šikmo. Do prčic. Protože ho to nesejmulo. Tam se to odrazilo. Jsem si to hodil na hlavu. Já už neumím ani házet. Já jsem moc daleko tohle. No konečně. Zbyl mi jeden granát. Tam se někdo číhá. Náboje jsou zatím jenom. Do uziny, to už mám náboj, že nevím, co s ním má. Životnost, hurá. Tak se mi to líbí. Skoro si ani nechci teďka vzít, ještě asi chvíli počkám. Já vůbec nevím, jestli jdu dobře, jako někam to vede. Asi jsem udělal dobře, že jsem počkal. Tak. Super, mám plno. Ale klíče tamhle. Tam už se asi nedostanu tudy. Jsem měl jít asi jinam. Kluci. Vystrčíš hlavu. Já ho trefuju do hlavy a ono ho to netrefuje. Sakra. Brokáda. Už ani nemůžu sebrat. Nebudu tady radši manévrovat.
To by nedopadlo dobře. No, tady vypadá, no jo, jasně, jo. Musím pro ten klíč. Jak vidím, železný plot. No, takže já musím jít nudy. To je tam, kam jsem nechtěl jít. Už ani nevím, kde to bylo. No, myslím si, že to zjistím moc. To bylo, myslím, tudy. Jo, to je ono. Tak zase si na to vemu granát, ale jeden pokus to bude zlý. No, to je k ničemu. Tentokrát flusátkem na něj už nemůžu jít, půjdu za ním tímhle a to se mi vymstí, já to vím. Toho asi netrefilo, on není blbej, on nevyčuhuje totiž. Co s ním? Krucinál. Já to chcípnu. Nula životů. Kdyby s tím... Ježiši, Maria, jak to, že je tady? No, to jsem chtěl, aby jsem šel. Takhle bych ho zabil, jasný. Já jsem myslel, že ho nenalákám. No, jenže mám stejně málo. Lékárnu potřebuju. Tady bude se někdo číhat. Tady už jsem asi byl. Tady v rohu byly ty granáty, že jo? Tady. No jasně. Takže tam se dalo jít i tudy, jo. No tak to jsem ho mohl nalákat. Ono to nikam ještě ke všemu nevede. Co to? Lékárna, jo? Schovaná za stromem. Takovýhle podvody. No ale moment. Jak já zjistím, jestli mám nějaký... klíč, jo, nemám. Takže tudy se tam nemělo jít. Takže já nevím ještě ke všemu, kudy se tam má jít. No tak teďka v tomhle bludišti se vůbec nevyznám. Jo, tak já musím někam zpátky. Asi. Ještě úplně zpátky, anebo teďka jenom doprava, asi ne. A bych řekl, že musím ještě úplně nevím kam. Někam sem. Až tam někdo vylítne, tak já se ho tak leknu, že ani... Třeba teď. Proč já vždycky zastavím někde, kde je nějaký nepřítel? Nikde nikdo není. A já zastavím tam, kde na mě míří. Kde jsi tady vzal? Tady jsem jako nebyl? Že bych šel správným směrem? Já. Lebnul, takže tudy jsem asi nešel teda. Takže jdu asi dobře, takže jsem rád, že jsem našel správnou cestu rovnou ke klíči. Protože jinak nám to nemůže vést. No, je to tady. Takže klíč. No a teď, když mám nula, tak dojdu rovnou k bossovi. A sejme mě. To bude celý. Pokládám, že musím dolů. Sem ne. Tak nahoru. Jinám už to nepůjde. Asi jsem měl jít ještě nahoru, nebo? Ne, tady je to dobrý. Tady už začínají ty vrata. No a tohle je jasná cesta k bossovi. Kde se zase tady tohle to vzalo, sakra? Teď to mělo být vyčištěný, ne, rotačák, ne. Tam bude ale nějaká životnost, já to tady musím vykuchat. Vystrč ke dlubnu. Ne, že on je chytrý, on nevystrkuje ke dlubnu. Zales. Proč to dělám takhle blbě? Proč to nestřílím? Protože on taky střílí šikmo. Mám jedno, jasně. Tak to bylo chytrý. Teď mě tady odpráskne někdo
Život. Život, i kdybych měl umřít, tak si ho vemu. Ale jo, je to dobrý. Protože teď, když umřu, tak budu mít plnou životnost, takže je to jako, kdybych si vzal plnou životnost. A hele, životnost. A no, tady bude ten boss, to je jasný. Si radši mu zase brokovnici. Uá, to je Aziz. Azizi, světlo. Zbláznil. Toho asi jen tak nezabiju, vypadá zle. A rychle hlavně. Ne, nebude jednoduchý. Možná by bylo opravdu lehčí jenom stát ksichtem k němu. A zabít ho. Bych možná přežil a takhle možná umřu. Ježiš. A Zizi, sakra, se zhebni. Aspoň kdyby tolik neběhal, sakra. No a teď otázka. Mám stát u něj a střílet mu do ksichtu? Bude to lepší, anebo mám takhle zkoušet utíkat? Jsem měl skoro plnou životnost, nebo plnou? Asi zkusím stát. Jestli vydrží a čumět do mě, takže bych mu to narval do ksichtu všechno. Jsem ani nestihl udělat tu taktiku a hodil mi granát do ksichtu. Hele, já ho zabil. Na neštěstí Anis zmizel znova. Anis, Aziz. Už jsem si udělal Anis. Chlapy, cože, chlapy jsou zpátky v základně, nebo co? A dekodovali ty soubory, které jsme stáli z té chaty. A zjistili, kde je Crimson Jihad. Kde je jeho schovka? V nějakém podzemí. Jo. V nějakém metru. Asi nějaký někdo jiný. Oni vždycky já je zabiju a oni zdrhnou. TVNBKSLO. TVNBKSLO. Hele, to vypadá jako nějaká raketa, nějaká atomovka. Aziz a jeho zlí následovníci mají nějaké zařízení na zničení světa, asi. Tady věříme, že Crimson Jihad mají pevnost tady. Bude tady trochu bordel, ale jakmile je najdeš, tak budu mít čas, abych to tam vyčistil. Tamhle je život. Všichni určitě chtějí hned jít pro ten život. Tady nahoru doprava a tamtudy se tam v životě nedostanu. Že? Ježiši. No, konečně. Já se tam teda podívám, takže se tam nepodívám. Tam je nějaká smrtelná věc. To mám opravdu všechno vyčistit? Nebo co to tam říkali s tím čištěním? Někdo tam hází granáty, já to viděl. Já jsem měl plný nákladák zbraní a nábojů a oni mi to všechno sebrali zase. A mě to mě zajímá. To s tou smrtkou. Ono už to zeblo. Výbušná bomba a rovnou jdu pro život? Nejdu. Já jsem si říkal, že by to bylo nějaký lehký moc. Jestli tady není nějaká prostřelitelná tajná chodba. Nebo rozbitelná granátem možná. Je to tady takový jako nahnilý ta zeď, ale to je asi normální. Co tohle? Abych neměl zničit granátem?
Mě asi zničí. To je stromař, já ho poznávám. I když tady nemá stromy. Tamhle dole jsem se možná, já už se tam vracet nebudu. Něco tam mohlo být. No, ubývá mi životnost. No, granátník. To hodil na hlavu. A to je nějaká pevnost, Crimson Jihadí. Je na vzdáleném konci toho vlaku. Musíš najít způsob, jak to přesměrovat, abych se dostal dál, jo. Cože, něco mám přesměrovat. To jsem nechtěl. Jak to, že mám gran? Jo, já jsem si je předtím sebral vlastně. Já jsem vždycky, když mě tady přeruší nějaký ten text, tak si tady přehodím prsty a pak dělám věci, co nechci. Jak to bylo? TVN BKSL. TVN BKSL. Tak teď už vím, jak na to. Chci jít k tomu vlaku, ještě bych se podíval. Ne, ne, nebudu se dívat do žádného doleva. Ale mohla by tam být nějaká zbraň zase. Třeba uzina. To se tam podívám. Jak to, že? Já jsem to měl blbě loklý. Už jsem myslel, že mi to zatočilo tou zbraní. Pistolka to neumí. Hezky počkal, než jsem nabil, tak to bylo dobrý. Životnost. Tak to se tady, no, já už mám málo, to už mě se tolik nedoplní. Tak je trošku blbý, že ty kolize jsou vlastně jako reální. Já mu střílím do nohy a ono to proletí kolem jenom. Granáty, které mě stály život. Já jsem se tam mohl dostat tudy a nemusel jsem přes tu díru. Stromař. Bude horší. Čekáte, ho možná zabiju takhle šikmo. Mám popoles. Tak takticky. Čtyři náboje pryč. Tak, teď tady bude ten vlak. Ještě ne. Byl moc jednoduchý. Ale on mi pomohl. Prčic, tudy neprojdu, tam jsou nějaký mini. Tak. Musím najít způsob, jak přesměrovat to. Nevím, co a kam a proč. Takže střílí tady přes zeď. Zabije ho to? Asi ne? Ho tam nechám. Tak ho zabiju tady. Počkat. Já si musím někde zapnout nějakou výhybku, aby ten vlak šel pryč a tam mohl projít. Nebo tady mám proběhnout teď. Tam je nějaká mezera nahoře. Co je? Co to mělo být? Mě to jen nacuclo? Pod koleje nebo co? Ničem nic neudělal? To je tím, že tam strkám nos. TVN BKSL. TVN BKSL. Cože? TVN BKSL? Co jsem tam napsal?
No, něco jsem tam udělal blbě. No nevím, prostě tady mám prsty na třech. Já jsem myslel, jestli jsem neudělal kotrmelec, ale to je na čtvrtém tlačítku a tento jsem vůbec neměl prsty. No tak já nevím, proč mě to sejmulo. Takže já bych to mohl vzít tudy teda. Pro tu životnost si asi nepůjdu, že? Protože no, asi půjdu, protože mě tady vyvraždějí mezi tím, takže si pro ní jdu. A měl bych opatrně, nějak mi to moc nepomůže. No, skoro plno. Toho dole tam nechám. Se ten červený, sakra. Granát bych mu tam mohl hodit. To bych tady šteloval zase týden. A možná bych to víc přežil, no. Proč mi tam ale dali ty granáty? Jestli náhodou nemám to hodit na ten vlak. To je asi blbost. No, uvidíme, já vlezu nejdřív sem, ono to někam vede, takže uvidíme. Ono to nezabíjí. Asi použiju granát tentokrát. Byla přesná muška. Tamhle jsou náboje, ty mě moc nevytrhnou. Lékárna tam mě vytrhne. To ale skoro vypadá, tamhle je uzina, a já ji nechci. Skoro vypadá, že jsem měl jít jenom pro tenhle bonus. Takže půjdu pokračovat tudy. Mně stačí pistolka a brokovnice na bose. Nevím, jestli bych to měl stříhnout dolů. Když je to tady zaminovaný, tak asi to je správná cesta. Hele, lékárna. Tohle ještě oddělám. Pak si ji vemu. To bych mohl odprásknout, možná to udělá díru do zdi, neudělá. Hele. A tady bude ten život. Ha! A brokáda. Tajná chodba. Takže už mi se můžou dát bose. Už mám brokovnici. Co je tohle? Ježišmarja. Jestli mi to bouchne do ksichtu. Vypadá, že by mohl se zničit. A co to je tady to? Nezabije mě to? Aha. Já chci zpátky. Tam jsem něco rozsekal a tam zatím něco bude. Nepřítelo. Čekal nějaký speciálnější věci teda. To vypadá jako, že mám jít sem dál. A půjdu radši do těch schodů se podívat.
Jakmile je v úzký chodbě, tak je blbej. Zase vlak. Ale tenhle bych mohl proběhnout. Sakra. Naštěstí mě to nebožehlo. Ale lékárna. Schovaná za čmoudíkama. Tady je moc věcí, to nevypadá, že tady bude správná cesta tohleto. Prčic. Ještě, že čekal. No a tohle bych mohl teda jako proběhnout, jo. Vy chcete říct. Tomu moc teda nevěřím. Ne, to je za zdí někde. Tady nějaká mezera ve zdí. Taky ne. No, takže tohle byly opravdu jenom bonusy asi. Jo, a musím jít tady za tu zeď, co jsem rozstřelil. Za tu bariéru. Tady bylo hodně nepřátel. No, to je tenhle granátník. Jožuš. Chtěl by to větší zásobník. Rokovnici nebudu plejtvat. Kdybych náhodou jsem se dostal k bossovi, tak... To bouchlo na hlavě a nic se mi nestalo. Tady nemůžu čekat u toho granátníka, co to je? To se zbláznili? To zpomaluje. Granát mu vypadl z kapsy, zrovna když jsem byl u něj. No, takže mám nula. Ne, jeden náboj. Nebudu se tam vracet, to bylo moc nebezpečný. Novej nepřítel, plešoun s plamenometem. Mě to zabíjí? Zabíjí mě to? Sakra. Yeah. No a je po mně. Poslední život. Další plešoun. Teďka už. Vím, že mě to zabíjí. Se tady nenechám usmažit. No, popolez tam hezky. No, tak ty nepopolezeš. Tak popolezu já. Na cesta nahoru nebo někam. A lékárna zrovna, když mám plnou. Sakra. Tady už to opravdu musím přeběhnout. Je, to nejde. Co s tím? Proč mi to dalo lékárnu? Když to nikam nevede. Já potřebuji zastavit? Já mám to jako proběhnout po kolích tam. Jo, to je ten vlak, co jezdil předtím, jak jsem na něj nemohl došáhnout. Takže já musím asi po kolejích běžet doprava, tak? Ale nevím, jestli náhodou nemám běžet ještě dolevo. To je blbost. On jede tam. Potřebuju tam. Žiju. Uá. A to přežil. Hned tady na mě číhají tyhle ty parchanti. Ty tady taky takhle probíhali, jo. Bych teda chtěl vidět. Tam je výbušná bedna a není jediná. No, náboje. To jsem přesně čekal, že tam bude granátník. Já už ty jejich triky znám. Tohle je zajímavý, ale to si tady odprásknu i pod nohama. To tam zatím nechám, když tak granát mám vždycky. No, nevím, co mělo znamenat tohle. Jau! Mají nějaký slepý granáty. Jo, že tam tady můžu jít. A zabít toho granátníka. Jak on je tam. Jo, on je tam takhle, že musím takhle se loknout.
Tak. Ještě, že mu to nevypadlo z kapsy. No, asi netrefuju, bych řekl. Ještě trošku pokosím. Můžu tam vůbec jít? Měl jsem si taky nejdřív nabít, než se někam vrhnu. Ale zase na druhou stranu, já si můžu jít pro tu lékárnu teď už. Možná tudy by to šlo odprásknout čikmo. Tak. Teď už to můžu obejít. Tohle bych mohl. Ne, granáty, granáty. Ne, já radši proběhnu tudy. Trošku mě to ožehlo. Tamhle jsou jenom náboje. Ale ještě je tady cesta tudy. Mě zajímalo, jestli ten plamen, nebo ta pára, jestli by ho taky ožehla, když minulého, když ho zabijí ty granáty. Nepřítele. Lékárna. A život. Hele, to byl bonus. Tak to si vemu, sem už se vracet nebudu. Jak to, že nejde tudy spodem? Jde? No takže já nevím, kam mám jít. Já musím jít někam jinam. Úplně. Tak musím zabít toho granátníka. Prčic. To tady nějak vyřeším granátama. Nejde to vyřešit takhle míru milovně. Nejde. Tak musím granátama. No, ještě tohle. Tak, vyřešeno. Tam je zase ten parchant, on to hází sem. Ale musím nějak oddělat granátem. Jak jinak? Tak, teď se podívám sem. Tady by mohlo být něco tajného. Když je to tady tak schovaný. Aha. Tak nic, no. On to vede zpátky. Takže zase vlaky. Zase mě tady bude něco přejíždět. A musím přeběhnout nahoru asi. Sakra. Teď budu muset v protisměru běhat. Sem to nikam nevede. Ježíši, tak to je ještě horší. Tam bude ten vlak dřív. Nejdu náhodou zpátky tam tudy, kudy jsem přišel. Se mi zdá. Se mi zdá, že jo. Protože já už vůbec nevím, kde jsem. Ale tohle se mi zdá, že jdu zpátky. Sice to vypadá jako, že jsem se někam dostal. A to je blbost. Já už ne, já jsem přišel. Přece tudy ne. Tudy jsem přišel. Takže to jsem šel dobře teď. Já nevím, tady jsem přece byl. Já jsem úplně ztracený teďka. Tudy jsem přišel? Zleva. Musím podívat, jestli je tam výklenek. Je? Tak tudy jsem přišel, jasně. No takže tam opravdu musím v protisměru. Tak už jsem tam na půl cesty byl, že mi to začalo být podezřelý. Tak rád.
teď jsem měl nějaký spoždění. Do prčic. Ale takový kousek. Já jsem se probudil pod kolem a... Já nemám vyzkoušený. Když takhle chodím, tak chodím takhle rychle. A když chodím šikmo, tak chodím pomalej, když lezu jako pozdě. Ten na milimetry. Šílený. Už jsem úplně zapomněl střílet teďka. Jeden granát mám, to bych mohl zabít tohle. Na to si kašlu. Co těch milion min tady? To budu muset zabít ty miny nějak. Tím jediným granátem, co mám, jestli to jde vůbec. Ježi, jde to, dokonce to má řetězovou reakci. Radši si nabiju. Jau, co? Co mě to? On mě zabíjí skrz zeď a nevím o tom. Jak to? To je úplně nějaký divný. Uzina. Tak když už jí mám tady před nosem, tak si ji vemu. Ne, že bych to chtěl využívat. To bude házet granáty, ne? Někdo? Mě tady zabíjí. Proč? Mně došly náboje, když už nic jiného. Ty řetězové reakce jsou dobrý, tohle není dobrý, to je vůbec úplně špatný tohle. On jde dál. Musel jsem to udělat takhle po Karlovsku. Jinak by to bylo horší. Tak, hezky na popravu všichni. Kam jde? Již on měl granáty u sebe. Proto se choval tak divně. Nabiju a pak ho dodělám. Pojď dolů. Dolů, děj krok. Jau, si dovolil moc. Brokádu už mám 99. Nábojů. Radši nabiju. Ježíši, už zás. Pojď k té bombě, hezky, tak. To si tady nechám, kdyby šel další. Zatím jdou normální. Toho se moc nebojím. Já jsem do toho strčil. Já do toho radši šát nebudu. Možná to jde posouvat. Ale co to je? Co to má na sobě? Nemá na sobě bombu. Náhodou má? To není civilista. To je nějaký blázen. Teď jsem to odprásk. Nevadí. Žiju, všechno v pohodě. Samý páry. Nebude tady chodit rotačák zase? Nebude. Nevybourá to nějakou zeď? Někam jsem zalez. Něco jsem sebral, životnost. No, tak dobrý. Akorát, že teď mě tady přejede a je po mně. Zase vlak. Tamhle musím. Armáda. To všechno zvládám s pistolkou. Ne, plamenometák. Má krátký dosah, ale pistolka je silnější. No. Řešeno. Další plamenometák.
Já mám plno a je tady životnost, to se ještě nestalo. Já už plno nemám. Já jsem se tam zasek o ten vagón, blbej. No, kdybych se nezasek, tak to mohlo být všechno v pohodě. Ježíš, ono to vede ještě nahoru, já myslel, že půjdu teď doleva. To znamená, že tady bude bonus. Třeba život by se mi hodil. Dole chodí rotačák. Krucinál. Tak to tam nejdu, no. Ale to, že bych tady našel někde granáty. Ježíši, Mario, jsem si moc nepomohl. Půjdu sem. Tady to bude bezpečnější. Nic tady není. Já, jsou tady dva. Já jdu pryč. Já tady nebudu. Rychle, jeď. Já, dobrý, žiju. Ten bude házet granáty. Ne. Jenom čumí. Uf. Bál jsem se granátů zbytečně, on tady nikdo nehází. Lékárna. To je blbec. Dobrý. Náboje nechci do brokády. Není tam život? Ne, není. To je blbost. Sakra. A půjdu tady tudy, to vypadá bezpečnější. Zase všude samá unikající pára. Ono to se smažilo, pára ho se smažila. Tak teď mi to dokázali, že opravdu ho pára smaží. No jo. Ten vystrkuje hlavu. Dlouho jsem nesebral žádný život. Ale tohle se mi líbí, že je to spravedlivý. Že to zabíjí i ty nepřátele. Ale kam to vede? Tam to bude horší. Ale ne, neumí střílet do zdi. Nebo on, kdyby ho nechal, tak on by se trošku pootočil. Tohle bude nejhorší. To budu se asi proběhnout. To bych ho tady zabíjel týden. Nebo kdybych si vzal třeba brokádu, tak bych úplně týden zabít nemusel. To byl pěkný zásah. Dvě rány je po něm. No. A tohle zabiju bezpečně. Tak klídek. A dokonce lékárna. Už mám zase plno. Jde mi to čím dál líp. Co to je, sebevrách? Vylez z té bedny nebo co? Si tady schovám lékárnu, kdyby bylo potřeba, no, že tady mě to rozdrtí a nic potřeba nebude. Tamhle vlevo je výklenek zase v protisměru. Ne, to nechci tohleto. Kdybych šel třeba ještě dál, tak by tam mohly být životy. A podle mě tam budou spíš smrti. Tady potřebuji zase čistič plamenometů. No. Vyčištěno. Má další. Jsem mu trošku... Sakra, mě připálil. Jsem chodil zbytečně moc vysoko, no jak je to tady ten izometrický pohled. Hele, život. Co je to tady za hřebík? Sebral si páku, nějakou páku. Radši si to nech, může to být k něčemu dobrý. Jsem ještě za celou hru nesebral miny. Tam bude ještě asi dost levelů. Jo, páku, já přehodím vyhybku určitě.
Doufám, že pak nebudou chtít, abych zase celý level šel zpátky. Ježíši, zase tenhle. A jdu pryč. Tady nebudu. Granáty si vemu. To není dobrý, to není dobrý. Jsem si ještě změnil zbraň. Jsem úplně nechtěl. A rychle uteču, aby on zmizel. Já chci pistolku, to je nejlepší, tak. Jsem bezpečí. Jo, jsem. Tenhle nemá dosah. To zabiju na dálku. Se tady pod tím nevyběhne z toho... To já mám ještě dost životnosti. Nevyběhne z toho zase sebevrách, jak má ve zvyku. Tak bude tajná chodba. No jo, vždycky, když je... No to je sice hezký. To je tajná chodba, ale... Tam nemůžu projít, počkat. A co kotrmelec? Taky ne. Jaká nefunkční tajná chodba. Možná jsem tam něco sebral jenom, že to nemá jako víc dál. A nevšiml jsem si toho. Ježiši Maria. On je to celou dobu bez zvuku, ta hra. Moment. To už se asi neopraví. No nic, tak to bude tichá hra. Než bych tady dal tohle. No tak to stejně nepomůže. Ale mohl bych to udělat takhle. To je zajímavý. Teď je tam zvuk ze hry. Takže po 2 hodinách a půl je zvuk ze hry konečně. A teď jasně mám obraz. Ale on tam trošku, myslím si, slyšet byl. No, to uvidíme, jo. Teď jsem se tady zase mám rozhozenou soustředivost. Jo, tady byla ta tajná chodba, takže já si to vemu a musím mít i nudy. Teď tohle bylo celý úplně na prd. Mi neříkejte. Nějaký divný. Ježíš, já musím k tomuhle... Ne, no asi jo. Zabiju granátem. Ježíši. Můžu to vůbec přehodit, tohleto? Nemůžu. Co já s tím udělám? Tak, budu ho zabíjet brokovnicí a hotovo. Ježišmarja, to jsem nečekal, že jich tady bude. Na brokovnici se aspoň dá taky chodit. Akorát, že nemá žádný dosah, ježišmarja. Nemůžeš jít rovně? Ne, nemůže. Konečně zhebnul. Taky dost. No, tu jsem přišel, mám 0. A nevím, kam mám jít. On jsem si vzal brokády. Jestli jsem nakonec šel dobře, jenom jsem tam nějak blbě. Co je tohle za divnou zeď? No tady byla ta životnost, kam jsem se dostal z druhé strany. Ale dál už to přece nevedlo. Tak já nevím, tady musí být nějaká cesta. Tady jsem koukal z druhé strany. Tady je ta tajná chodba, která nikam nevede. Jak to, že tam můžu skrz to střílet a nemůžu tam projít? Třeba by to dál vedlo. Já jsem zakys. Tak to jsem teda nečekal. Čekal jsem všechno, ale že zakysnu, to ne. Granáty, že bych tam měl dát granát ještě.
tady. Blbost. Fakt, že jo. Cože? Co kdybych ten granát neměl? No, je to nějaký divný tohle, teda. Nevím, jestli ho to zabíjí. Nezabíjí. Jsem mu znova brokovnici. Když mu nahází granáty a na mě. To nebylo dobrý vlíct do toho granátu, ještě mám život. Akra, co s ním má? Co to děláš? Kde je? On se odprásk. Ten blbec se odprásk. To možný. Mě tady ohrožuje, pak se oddělá. Co kdybych hodil úplně co nejdál, přehodím ty skřínky, to uvidíme. Nepřehodím! No, tak když je nepřehodím. Tak ho normálně zabiju. Protože já myslel, že hází. On házal asi ten druhý ty granáty. Foukej. On nefouká, ale zabijím ho. Padá z něj krev. Tak. Já mám poslední čárku. Já si nechám tu brokovnici teďka. Taková lepší ta pistolka. O něco, akorát, že nemá dosah. Takže tady nikdo není, mě to trošku znervozňuje. Teď mě hned někdo odpráskne, já jdu radši do strany, to mám víc, vidím do dálky. To jdu zase někam zpátky, ne? No jasně, že jo. Nebo ne? Nemůžu jít zpátky? Tady to vypadá jako, že tudy jsem šel, tady byla ta překážka. Tudy jsem šel sem. Že bych tudy šel jako dolů a teď se vrátil horem. Ježíš, asi jo. Ježkovy zraky. No tak v tom případě už vůbec tu páku mám někam použít. Na nějaký ten vlak asi na začátku. Tohle bylo slepý. Teď byly jenom bonusy. Jej. Ne, taky. Tak já už teď už ale fakt... Jo, to je ten první... První vlák. Tady mám dát páku. Dám sem páku honem, než něco zabije. Tohle je nějaký signální box, jo. Abych přesunul vlaky do podzemí. Nebo co. Páka, kterou si sebral, sem perfektně pasuje. Ještě mě oddělá, když tady pákuju. A měl bych ho oddělat. Ten vlak teďka pojede někam jinam. Nebo nikam. Vlak už nejede. A teďka já se tam vrátím a půjdu těma kolejema někam, kam jsem předtím nemohl. To je jedna možnost. A nebo se vrátím ještě úplně tam na ten první vlak, který tam furt jezdil. Já nevím. Vezměme si to logicky. Kdybych šel dopředu, tak tam jezdilo těch vlaků víc. Když půjdu na začátek, tak tam byl ten jeden vlak, který k ničemu nebyl, takže já jdu na začátek. Což bude asi tudy. Jo. A tady. Tady jezdil ten vlak. Tamhle někdo střílí, chce mě zabít. Silnou pistolku, s touto stejně umím nejlíp. Tak. A když už tady ten vlak nejezdí, já si ten ještě projdu. Tamhle jsou výbušný bedny. To je dlouhá cesta. Nebude to tady navazovat někam, jak jsem tam tou druhou stranou šel? Asi ne. Ale někam to vede. Nikam. Tak to jsem nečekal teda. No, bych udělal kotrmelec, ale ten mě vůbec nezrychlí. Myslím si, že když udělám kotrmelec a oni po mně střílej, takže mě to netrefí, ale to si jenom myslím.
V nějaký hře to taky tak bylo. Ale to je čtvrtý tlačítko, to bych pak zapomněl, čím se střílí a tak. Ještě se podívám doleva. Jestli tady náhodou taky nebude žádný nějaký... Třeba život by tady mohl být, že jo? To taky ne. Takže opravdu jenom sem. Mě hodí na hlavu granát. Já myslím, že to zabije. To bylo málem mě. Naštěstí z toho nevyběh sebevrah. S tím bych tady těžko bojoval. Čekat radši z dálky trošku. Vysoce explozivní bariéra. Tohle je jakový prostředí, kde bude rotačák. Lékárnička. Lékárnička pro... Chtěl jsem říct, prosím, ať to přežiju. A řekl jsem jenom pro. Ty parchante. Teď tě zabiju, že na to nezapomeneš. No, to jsem to mohl udělat předtím, tohleto. Teď už to nechci. Ach jo. Jak bude sebevrah. No, ani to mi nedají. Ani sebevraha mi nedopřejou. Teď jsem byl mimo. No tak tu lékárničku se teda už vemu, no. Abych tady stejně nechal, jak ji aspoň využiju. Takže úplně jedno, že jsem šláp na minu. Vysoce explozivní bariéra. Už myslel, že to bouchne, už jsem přeladil na jinou zbraň. Ne, jsem se uklik. No, nula granátů. No. Toho nahoře taky nesejmu. Budu muset do toho vběhnout. Se do toho po hlavě prostě. Ne, tady čeká, takže bude vhodná příležitost. Já jsem nebyl loknutý, teď se mi to vymstilo. A tamhle životnost, takže to je úplně v klidu. Už mám zase tři granáty, plnou životnost a někam jdu. Už by mohl být pomalu konec. Tohle musí být jejich pevnost. Nebo nevím, co je to Stronghold. Základna jaká, asi. Znič všechny počítače, než tě najdou. To bude zase na čas. To střílej, ne? Co jsem to zase měl, že mi to nestřílelo, pro boha? Přijdou další, to je mi jasný. Zase jsem si změnil zbraň. Pane bože! No, přijde ke mně a odpráskne mě dynamitem. No. Ne, to ovládání, ty. Nevím, já jsem vybraný, jestli nevím co, něco, co jsem neměl. No. Do čeho jsem neměl náboje, nebo já nevím. No, takže to by bylo všechno. Zajímavá hra. A myslím si, že bych to dokázal i dohrát, když bych to takhle furt opakoval, jestli tam nebude nějaká zrada zase. A nejvíce mi na téhle hře líbí to, že ty nepřátelé jsou zabíjený i vlastníma granátama. Sice vlastníma střelama nejsou zabíjený, to už by bylo asi moc, to už by se tam povraždili úplně všichni. Ale těma granátama to je dobrý. Nebo i tím prostředím, když je tam ta pára a podobně, to je dobrý. Vadí mi na tom ta uzina. Že když držím, tak prostě nechodím, ale jenom můžu mířit do stran.
Což by ještě šlo, kdyby to bylo aspoň nekonečno nábojů, ale když tam je konečno nábojů a já potom, jak to s tím strašně blbě se míří, když držím furt na místě a nechodím, tak to strašně žere náboje. Takže... Ale nejhorší na tom je, že se nemůžu hejbat. A nemůžu uhejbat těm nepřátelským střelám. Ta pistolka a ta brokovnice, ty jsou dobrý, že prostě můžu si zamknout to míření na jednu stranu a potom chodit a během toho střílet. Ale ta uzina prostě, ta může jenom stát na místě. No. To má to být asi nějaká vychytávka, ale je to podle mě jenom horší. Kdyby s tím šlo, jak je normálně chodit, tak je to perfektní zbraní. Ale nakonec to jde i s tou pistolkou. No. Na ní je úplně nejhorší to, že má jenom 6, ne 6, ne, kolik, 15, myslím, nábojů. A potom musí nabíjet. Ale jinak je to super, to se mi líbí ty granáty, jak oni hážou, jak se s nima taky zabijou. A nebo když je ještě nestínou vyhodit a já do nich střelím, tak on si ho upustí pod nohy a zabije se. Tak to je paráda. A docela pěknou grafiku to má, i to intro takový, sice jako intro jenom v podobě log, ale taky dobrý. Takže fajn. Ty životy, kolik jich mám, by mohlo být sice zobrazený nějak líp, že by to mohlo být vidět rovnou a nejenom když tu hru pauznu. Tady to bude určitě ukázané. No, tak tady sem by se přece někam vešlo, třeba k té fotce, nějaký ukazatel, nějaký číslíčko, kolik mám životů, ale to vždycky musím pauznout, abych to viděl. Ale to zase takový problém není, no, protože stejně s tím nic neudělám a nemůžu to nějak ovlivnit. Ale některé ty levely byly šíleně obrovský, jako třeba tenhle ten. To bylo až úplně hrozný a ještě takový bludiště. Ten poslední byl taky docela bludiště, ale ani bych neřekl, jako, že byl horší než tady ten zelený. Tady ten byl úplně šílený, ale hlavně hrozně dlouhý. No. A ty bosové jsou docela jako zlí. A přišlo mi, že je mnohem lepší taktika prostě přestat tam šaškovat, když to ještě člověk pořádně neumí. A jenom stát proti němu a střílet mu do ksichtu. Když to byl nějaký takovýhle jeden člověk. Protože když tam člověk utíká, třeba u toho Azíze, tak za prvý málo ho trefuje a za druhý on, když potom hodí třeba granát, i když jako u toho tam bych asi nemohl stát, no, když on hází ty granáty, ale když ten granát zabije i jeho, jestli to funguje i na bose, tak pořád lepší. No. Tam se člověk potom snaží právě utíkat a stejně to schytá nebo vleze do granátu a je to potom ještě horší, než když jenom stojí na místě. A na začátku mě tam vadili docela ty civilisti, kterých tam byla strašná hromada. Ty nepřátelé je nezabíjejí normálníma střelama. Což by tam ještě mohli udělat, jako, aby je trošku vyčistili nejenom granátama, ale i normálníma střelama a pak jsem je mohl konečně pokosit, protože když je pokosím já, tak mi to potom sebere život. A k minám jsem se ještě nedostal, takže nevím, kolik tam musí být levelů. Docela dlouho trvalo, než jsem se dostal k těm granátům a k minám ještě by to trvalo chvíli. Jo. Což asi jako, jak bych je tam využil, to nevím, když potkám nepřítele a prostě ho odprásknu, že bych... Jo, na ty rotačáky by se to hodilo, tam bych to naklad a on by k tomu přišel a oddělalo by ho to. A že jsou tam vymakané takové věci, jako když hážu granát a přede mnou je nějaká překážka, že to musím přehodit, že to od toho může odrazit. Když to hodím blbě málo. O, ale level, kde jsme nebyli. Akorát ty nepřátelé tam vypadají furt stejně. No. Jaký japonský level. To ještě schválně počkáme, jestli to ukáže ještě nějaký další. A s těma vlakama tam mě trošku zmátlo to prostředí, protože to vypadalo vlastně pořád podobně. Že jsem pak nevěděl, jestli náhodou se už nevracím, jak jsem musel proti směru tomu vlaku. Takže tam jsem se skoro zamotal. Ale pak, když člověk, naštěstí tady jdou vystřílet všechny nepřátelé, takže když se člověk někam vrací, tak to pozná podle toho, že to tam je vyčištěn, pokud to cestou teda čistí. Což se taky úplně nemusí vždycky. A na ovladači by se to asi hrálo mnohem líp, protože na té klávesnici, když mám používat 4 tlačítka, já jsem si to teda zredukoval na 2. No, na 3. Hlavně jsem používal to zamykání, že chodím furt do jednoho směru, nebo mířím do jednoho směru, to je super. Bez toho by to bylo mnohem těžší. A potom střílení a měnění zbraní občas. A když jsem si potom vzal tu pistolku, tak už jsem to moc neměnil. Ale nejhorší na té uzině je to, že prostě má jiný ten způsob ovládání. A když člověk třeba celý level hraje s pistolkou, tak se na to zvykne, nebo i s tou brokovnicí.
a potom si veme tu uzinu a chce to používat úplně stejně, tak najednou to dělá něco jiného a zabije mu to půl života minimálně, než se z toho zpamatuje a zdrhne a použije něco jiného, nebo vlastně zjistí, že ta zbraň má jiný použití, jiný způsob. No, takže tam je docela fajn hra. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam způsoby, jak mě můžete podpořit, anebo si pořídit hru na přání, jako to udělal Petius s touhle hrou True Lies. Prostě pravdivý lži. A na to, že je to hra podle filmu, tak je to dobrý docela. Sice jako nevypadá to moc. Já jsem teda ten film už dlouho neviděl. Jako hlavní hrdina vypadá si jako Schwarzenegger trošku. A vlastně ty obrázky mezi těma levelama taky odpovídají tomu filmu. Aspoň jsem tam poznal toho Azíze. Nevěděl jsem teda, že se ve filmu jmenoval Azíz, ale ten plešoun takový divný, zelený. Takže jo, takže dobrý. Takže příště se uvidíme zase u další retrohry.